Krásné odpoledne přeji všem kávičkářům. Je tu další díl vašeho oblíbeného wrestlingového podcastu, a to kávička s pořadovým číslem 203 a s datem 13. září. Tedy za předpokladu, že si kávičku pustíte na Soundcloudu nebo iTunes právě ve středu 13. září. Máme za sebou minulý díl 202, to byl extrémně dlouhý díl, nějaké 3,5 hodiny. I tak ale panuje s tímto dílem spokojenost dle vašich vyjádření nebo alespoň i dle té poslechovosti. Připomínám, že v minulém díle jedno z hlavních témat bylo to, že jsem si sedl z wrestlery VCV a probírali jsme opravdu strašně moc věcí, mělo to hodinu a půl jenom tento rozhovor, takže pokud jste se na to ještě nedostali a chcete před mega show, před VCV Mega Show 5, která bude tuhletu sobotu, se něco od nich dozvědět, tak doporučuji si tenhle ten rozhovor pustit. Takže děkuju za tenhle ten minulý díl, tedy vám posluchačům, že se vám líbil. A ano, souhlasím, byl to extrémně dlouhý díl, extrémně dlouhá epizoda, možná vůbec nejdelší v historii kávičky. Dnes tomu tak určitě nebude, to mi můžete věřit, i když známe, nebo spíše znáte mě. V každém případě dnes se můžete těšit, jak už jsem naznačoval, podíváme se na Mae Young Classic, ženský turnaj, který byl právě dokončen, rovněž nahlédneme pod pokličku možné spolupráce Ring of Honor a NXT, tedy potažmo WWE. No a samozřejmě nemůžeme vynechat také dosti zvláštní situaci v Global Force Wrestling, že Jeff Jarrett odešel a tak dále, takže to si nenechám ujít a rovněž také rozebereme po vzoru